Ahoj dámy a pánové, já vás všechny vítám u pokračování Darksiders Remastered Edition. Doufám, že jste se těšili tak jako já. Já vám řeknu samozřejmě pár věcí, které se mi staly. Nedávno vlastně jsem chtěl zapnout počítač, vlastně on se rozjel, ale začal se mě vlastně sekat, nebo začal se mě sekat webkamera. A bylo to nějaký zvláštní blbý, vůbec se mi to samozřejmě nelíbilo, tady webkameru si musím vypnout, to nevím, to potom zavazí po pravé straně. Ale jak jsem říkal, když jsem si to samozřejmě zapl, tak mi to začalo blbnout, sekat a všechno možný, já jsem nevěděl, proč to vlastně vůbec dělá. No, neseká se to, doufám, že ne, přijde mi to nějaký divný, no možná, že ne. No a tak jsem to samozřejmě přeinstaloval, tím pádem jsem musel vlastně tuhle tu hru, kterou teďka hrajem a natáčíme, hrát znova od začátku, takže jsem se dostal zpátky na tuhle tu pozici, kde jsme samozřejmě byli a kde jsme skončili. Zabili jsme tu potvoru okřídlenou, která byla tam jeden na vrchu. Uvidíme. Ne, tak neseká se to, možná to je, že to tady mám nějak nastavený. Rychlou míš možná. Moment, já teďka nevím, jak to tady bývá. Jo, to možná... Možná je to ono. Jak jsem říkal, já mám takovou herní míš, takže já tady můžu nastavit rychlost. Rychlost vlastně otáčení té kamery. Teď už to trošku vypadá, že to je lepší. No nic, ale já jsem samozřejmě skončil tady a já jsem vám jednou slíbil, že... No, trošku ho slyším teda potichu, doufám teda, že to bude OK. A tak jsem vlastně ukazoval nebo říkal, že bych si chtěl koupit vlastně tu, ne tu mačetu. A bych to řekl, ten srp, něco podobného, vypadá to jak srp, je to vlastně ta zbraň taková fialová. A já jsem si našetřil, vlastně hned od začátku, takhle moment, tak já vám to hned ukážu. Tady je to vlastně žněc. Za 5000, já jsem říkal, že bych si tu zbraň chtěl koupit a já mám právě přes 9241 korun nebo SPček, SP nebo prostě a to, co si můžeme koupit, vylepšování. Já si to teda koupím, možná se mě ptáte, kdo jsem na to vzal. Já vlastně, když jsem to natáčel poprvé s vámi, tak jsem si kupoval všechny blbosti, vylepšení, hrdiny, jo, rychlost a takhle. A právě to jsem si teď nekoupil a jsem si šetřil na tu novou zbraň, už tady máme jo přes... tak tady máme nějaký nové věci, hněv, smrti, sekačová pomsta a tak dále, to můžeme teďka normálně vykoupit. Já to, pěkaná břitva, krucina, pěkaná břitva, to, tady mají úrovně, vzdušná trasající čepro. Můžeme to samozřejmě zkusit, ale moc peněz teda na to nemám, kusu já už nechci. To je úplně zbytečný, ale máme to nový a máme to úplně zadarmo, takže kdybych já chtěl, tak si to můžu vzít zadarmo. Co, dámy a pánové, zadarmo samozřejmě je to vždycky nejlepší. Tak, kolik máme peněz, můžeme si ještě něco koupit tady. Demonický břít, to nevypadá dobře, vypadá dobře právě. Odrážící čepel, co to způsobí, že hvězdice od zasažených nepřátel odrazí a bude pokračovat v letu. To je docela pěkný. A tady tohle já nepotřebuji, asi spíš vylepším asi zbraň. Dopad meteoritu, mocný úder. Jo, tak to by mohlo být 100% dobrý. Tady ještě můžeme koupit dopad meteoritu, nic jiného, asi dalšího. Ale máme tady něco nového. Tady se nám něco ukazuje, takže možná... Možná tady můžeme něco dokoupit. Víte co, nebudeme zbytečně zdržovat. Já si koupím prostě ten dopad meteoritu, zbylý nám tady 41 HPček. A samozřejmě, kdybych chtěl, tak vám ukážu, mám tady vlastně 6 artefaktů, který já jsem našel. Předtím jste to samozřejmě viděli taky, ale já jsem je vůbec nevzal. Takže moment, uděláme to jinak. Ale trošku ta kamera, já jsem nechtěl jsem sem. Jo, hadí díra, OK. Tak. Hadí díra, kam to mám vůbec jít? Aha, možná semka, kde to není ještě modrý, nějak označený. Tady jsme možná byli, co to je? Dusivá pole. Jo, máme jít sem, aha. Vypadá, že to je hřbitov. Já jsem tady, já budu asi tady. No, nevím 100%, zkusíme hnout si popraviště. Já zkusím na to kliknout, kdykoliv se samozřejmě můžeme vrátit zpátky. Ale chci samozřejmě říct... Tak tady jsem vůbec nebyl. Tady jsem opravdu vůbec nebyl. Ale zajímalo by mě, jak tu zbraň si mám. Tak právě kliknutí teďka právě jsem zjistil, že mám tady tuhle tu zbraň. Tak to je brutální. To můžeme asi nějak používat tím, že... Ježišmarja, nějaký tyhle hnusný... Znaky, co to zas má být? To se mně vůbec nelíbí, tady to vypadá na nějaký kouzla.
Nějaká magie, opravdu nějaká magie. Naštěstí teda ta VIP kamera, jak už jsem říkal hned na začátku, že už mi teda bez problémů jde. Takže jsem samozřejmě rád. Tady už se můžeme asi někam převtělit. Jo, takže kam je to převtělí? Doufám, že tady nebude nějaká potvora, jo, protože já nevím vůbec, jestli jdu dobře. Kam jsem se to vůbec vlastně dostal? A jo, takhle to je, tak už to chápu a tady jsme byli vlastně, takže já tady nemusím vůbec bejt a já se vám... Co to má bejt? Řekni mi, trpěla. Nedost. Skvěle. Aha, takhle, tak druhá strážkyně trochlitelka přibývá v tunelech pod tímto místem. Ale nejprve je třeba odstranit překážku Ulthana, jednoho z pradávných. Ajajajaj, zase nějakého Ulthana, ty vole, to je hrozný. Ale ten ďábel se mi samozřejmě líbí, když si předtím nezmínil. Už teď měníš umluvu, Samael. Můžeš být do jedna z něchcem. Wow! Ty ale, ty je brutální, opravdu je brutální. Ulthan není ničitelů spojenec, ale trochlitelku nenajdeš, aniž by se postavil černému kladivu. A k tomu budeš potřebovat sílu, kterou nemáš zatím. Co si u všech čertů myslíš, že děláš, Samuel? Jemu to řekni, strážce, jak omezuješ jestřovou moc, aby ho udržel na vodítku rady. Válka, zniš toho parazita. Jedna mě mrkní a rada s tebou skoncuje, s vámi oběma, jsem pod její ochranou. Tady jde. Haha, jsi válka, jezdce na druhém koni, ne nějaká loutka skladající podle rozkazu téhle ubohé tvůry. Doufám, dámy a pánové, že si nebudu muset vybrat, jestli ho mám zabít nebo nechat žít, válka bude trpět. To by nejlepší bylo, kdyby to v ukázce udělal sám. Sotřeť svůj hněv uvnitř sebe, se vaří v tech, snaží se dostat na povrch, musíš ho uvolnit, jinak zůstaneš jen loutka. Juhu, paráda dámy a pánové, vypadá to, že se ke mně vrátila zpátky ta moje moc, která byla samozřejmě úplně na začátku, takže jsem samozřejmě za to rád. Co to bylo? Je zde zlomený, ale pořád v něm dostává hodně síly. Na chvíli jsem viděl někoho, kdo by se dokázal sám postavit ničitelové armádě. Tak na chvíli jsem teda, to už jsem přečetl. Já jsem myslel, že to přeplí na jinou ukázku, doufám, že proti němu teda nebudu bojovat. Stejně si myslím, že mě potom zradí, většinou takhle v každý hře to skoro bývá. Co se to získal? Stělesnění chaosu. Válka se dostatečně převtělí do podoby stělesnění chaosu a novým si ho zvyšuje. Jasný. To možná vím, co to je možná to, co jsem vlastně dělal předtím, že jsem vlastně zmáčkl, co to bylo, Včko nebo něco takového. Ale já jsem vám slíbil, že vám ukážu ty vlastně. Ne, to jsem nechtěl, s tím jsem zmáčknul i vlastně ty artefakty a všechno možné. Tady už vidíte vlastně, co jsem všechno pozbíral. Pozbíral jsem pekelnou zbroj, mám vlastně 3 věci, potřebujeme jich ještě docela dost, ještě 7. Tady už máme vlastně nový meč, to nás samozřejmě nezajímá, to jste všechno viděli. Tady už máme různé věci, co tady je, pasivní schopnost. To ani nevím, že jsem pozbíral. Takže jdeme dál. Tady mám vlastně ty nové zbraně, to já zatím nepotřebuju, ale tady právě vidíte, že tady máme všechny ty artefakty, které já jsem vlastně našel a vzal. Pardon. Třeba tady, když na to klikneme, tak je to tyto pradávné insignie, kdy si obdrželi příslušníci pekelných legií jako vyznamenaná za masakr na konci dní. Tak dáme zpět a tady už máte trošičku takovou speciální artefakt. Tento talisman patří nejcennějším artefaktům legie. Talismanu bylo vyrobeno jen 6. Pro každého vojevůdce pekelných legií 1. Takže 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Co kecají, je jich tady 7, pokud no, teda umím dobře počítat. Takže se vrátíme zpátky. A potom já vám vlastně řeknu jednu věc. Tady teďka.
jsem vlastně bojoval s tím hajzlíkem, s tím ďáblem jedním, já jsem měl na kahánku vlastně, že mě málem zabil, ale tam já už nepůjdu, já se vrátím zpátky, ale pokud si pamatujete, tak právě jsme měli zabitou Samaela, toho netopíra, tak turmo právě jsme šli dopředu, ale tady jsem měl předtím jednu truhličku a já jsem se to snažil samozřejmě z téhle pozice přeskočit tady na tohle tu druhou. Ježiš, co tady děláš, Ferdo? Ferda Mraverec, tak jsme zkusili aspoň použít tu moji moc. Mám toho docela tyho hodně, ale tam již se mi teda docela hodně hejbe, nevím proč. No ale chtěl jsem vám samozřejmě říct jednu věc, že jsem zjistil, že vlastně tady na vrchu jste měli vlastně něco červeného a byla tam ta bomba taková výbušná. Máte vlastně dvě různé bomby, já se vrátím zpátky už, nebudeme zbytečně zdržovat. A jo, kam bychom tak mohli vlastně, já no, já už vím kam, tam vlastně, tady můžeme někde odpálit. Ale vlastně, jak jsem říkal, jsou dvě různé bomby, které vlastně, může, nebo kterou vlastně můžete zničit tak, že vy potřebujete vlastně označit oheň. Ty oni jsou hnedka mrtví, tak to je brutus. Párkrát do nich seknul a jsou hnedka, tak mám asi už tu svou moc, ano, je to tak. No a právě vy potřebujete označit. Budete právě, pardon, přišlo mi teď SMSka, a vy právě budete muset označit oheň plus tu bombu. A tady už máme oheň, takže možná by to mohlo jít, možná to třeba teď vybouchne. Tady třeba, jo ano, je to tak, semka právě, máme jít a já jsem se nekoukal vůbec na mapu. Tak šup tam. Tak jo, tak já to teda označím, to je právě ta jedna varianta, anebo potom stačí, když tu bombu hnedka se střelíte, jo. Takže prvně musíme označit, a mě to opravdu ale lítá strašně, takže já to zkusím ještě. No to lítá ještě víc, já si to budu potom tu sensitivity, nebo jak se to vůbec jmenuje, trošku nějak opravit, protože to je opravdu hrozný. No a teď už uvidíte právě, jak to vybouchne, abyste to už samozřejmě dělali hnedka na začátku. Tak. A tady nám samozřejmě čeká nový místo, kde jsme právě vůbec nebyli, takže se máte na co těšit, protože já sám nevím, co tam samozřejmě bude. Tak, já se samozřejmě začínám úplně bát, takže nevím vůbec vlastně, co mě tady čeká. Trošičku mě to teda přijde úplně povědomí, jak kdybych už tady byl, ale samozřejmě pochybuju. Já se musím tady nastavit čas, na něj jsem úplně zapomněl, tak už nám to samozřejmě jede. Jo, já vím, že mám i doprava, ale když už je tady cesta i doleva, tak se tam samozřejmě půjdu podívat, vy víte, že já většinou vždycky všechno úplně kontroluju. No jasně, já jsem si říkal, že tady něco slyším, tak pojď. Vůbec na mě teďka nemáte, kamarádi. Pojď, ty vole. Pardon na to prostě slovo, ale teď jsem málem doma umřel. Tak to nic, to já si musím opravdu vzít tu sílu. Konečně se nám ta síla vrací zpátky. Tak, už je mrtvej. Pěkný, tak to se mi hodně líbí. To se mi opravdu hodně líbí, já jsem rád, že tu sílu samozřejmě mám zpět. Já jsem, ne, to je jenom na chvilinku, já jsem čekal, že to třeba bude i celý den, že budu za to hrát. Ale ono ne, ono mi to nedá prostě štěstí. Dneska teda nějak to štěstí nemám. Já jsem i rád, abych řekl pravdu, že jsem už tu mafiu dohrál celou. Protože to bylo samozřejmě strašně na dlouho, ale hry jsou samozřejmě fajn a jsou dobrý, když jsou dlouhý. Tak plus minus, úplně dlouhý ne. Aby taky měli samozřejmě konce ty hry. Co je mám dělat? Ty vole, co to je? Když já spadnu dolů a mě to zabije, tak to teda není dobrý. Aha, takže já možná vím, co mám dělat, tady budu muset nějak přeskákat. Tohle z toho mě přijde, že to je blíž. Takže to budeme muset asi nějak přeskočit. To proti mě se to vůbec nelíbí. No, vůbec se mi to nelíbí. Já si myslím, že tady budeme muset nějak. My tady něco budeme muset udělat. 100% a já se bojím, že spadnu. Tak teda. Já na pravé straně samozřejmě vidím, jak bych řekl, cestu. Já jsem mrknul takhle dolů, protože jsem vám zapomněl říct, jak ten ďábel před chvilinku vlastně tam s náma mluvil, jak mi dal vlastně tu moc, nebo mi řekl, jakou samozřejmě mohu získat zpátky, tak pod ním, vlastně pod ním je jedna cestička, která vede vlastně k truhle, ano, truhle.
A tam právě jsem získal ten speciální artefakt. Já jsem sám nevěděl, že to tam je. Ale jak jsem šel, tak jsem se právě koukal šedý a měl jsem čas, protože jsem nenatáčel samozřejmě. Takže jak jsem měl čas a všechno možný, tak jsem to tam právě zalídl. A tady máme jeden artefakt, který je právě na vrchu. Dívejte se na to. Možná to sundám tady, že to potom, že to potom hodím, ale je to asi, je to moc daleko. Krucinál, jak tam mám. Já věřím tomu, že já spadnu. Já se proto půjdu a že spadnu dolů. Jo, ono se to dokonce již teďka otáčí, tak pojďme. Dobrý. Já si radši počkám, samozřejmě doufám, že mi to tady ne, někam nevyhodí. A nic zatím teda není. Ale slyším nějaký divné hučení, nějaký. No jasný. Ten frajer už tam jde na mě čeká, koukejte se na to. Já radši nic zdeháš, protože potom tady se, se sekru. Pojď, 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 ježiši. Má se spadl dolů. Jo, tak to jsem teda málem nedal. Já se teda já nachystám. Ale máme docela brutální sílu, protože jak už jste si všimli, tak opravdu když jsem to hrál vlastně od začátku, tak musel jsem je prostě mlátit pořádně. A tady stačí jenom pár ran a jsou hnedka mrtví. Aspoň budeme mít spoustu těch zkušeností a aspoň určitě něco dostaneme. Já věřím tomu, že časem tady, až budeme vlastně, nebo až dohrajeme, nebo budeme na konci téhle hry, tak určitě dostaneme nějakou druhou moc, nějakou schopnost a budeme mít určitě větší sílu. Ne, budeš prostě. Ou! Oh! To je pěkný, to je pěkný! To nějak nepomáhá, já jsem čekal teda na to, že jsem si vzal tu sekeru. Nebo tady tu blbou moc. A sežer to. To se ani trefil. Ale já jsem chtěl teďka použít tu moc, no dobrý, no pěkný, tak bych dal jeden slot zdraví, vypadni od něho. Tyjo, má docela dost důležitý život. Ty se budeš posmívat, ty tlusto prde, hnusnej. A teď mám taky moc, ale kdybych chtěl tě porazit, a kašlu na tebe. No, aspoň jsem si doplnil život, takže mám asi třetí slot zpátky, je to paráda. Dostává mi nějaký hlad, krcina, to špekouna jsem měl sežrat. To bych byl najezený na 2 roky, to je zatopený průsmík. No jo, tak uvidíme, co tady bude, vypadá to nádherně, krásně. Máme tady ze zimy léto, nebo co to tady je. Ty, divím se, že ten špekoun žije, když je celý ledovej. Ale pořád jsem nezískal ten artefakt a docela mě to mrzí. Docela mě to opravdu mrzí, já nevím, jak i ten artefakt dostal, ale tam možná na vrchu jsou nějaký díry, třeba to bude ono. Jo, někdy to tak bývá schválně, že vy se tam nedostanete třeba tou jednou cestou, ale tou druhou, jo, nějakou třeba, kterou najdete. A skákat do vody nebudu, zatím teda, i když samozřejmě můžu, nebo bych určitě mohl. Jo, to je, tady určitě něco bude, tam může být nějaký artefakt. Většinou bývají třeba spoustu věcí. Ty vole. No, převleč se do toho druhého. Škoda, že ta rychle utíká, dívejte se na to. Já jsem to teda, já jsem zmáčkl, no tak i když jsem zmáčkl to vejčko a chtěl jsem vlastně, aby to rychle tak uteklo, aby mě to samozřejmě zbytečně nebralo tu moc, tak stejně mě to teda nějak nevyšlo. Co tady je? Co to tady zase je? Pane bože, tady jsou všude díry, všude jaký cesty, já vůbec nevím kam mám jít, co mám dělat, krucinál, to se mně vůbec nelíbí tohle. Na druhou stranu se asi nedostanu, protože nevím vůbec jak. Tady se mě něco houpet, jo hejbe, ano, mohl se normálně skočit do ty vody. Jo, tady je frajírek. Já si to jenom takhle otevřu, takže nám se samozřejmě objeví vlastně to Vilgromová oblast. Takže když půjdu k němu a budu chtít vlastně tu hadí díru, tak to tam vlastně budu mít všude vlastně po celé mapě aktualizovaný nebo objevený. A tak proto to takhle je dobrý, když to budete hledat. Já zkusím nové skočit dolů. Tak mohl jsem možná jít i tou druhou variantou. Co to tady je? Jo, to je jenom ta voda. Co to? Tady jsem něco viděl, nějaký plac, kde to bylo?
No tak jsem slepej možná. Jo, tady. Je tady něco. Něco, k něčemu tohle z toho bude. To bude nějaká díra. Ale teď to asi nejde otevřít, protože tady předbíháme. Co, zkusme se potopit? Třeba tady bude něco pro nás. Ježíš Maria. Doufám teda, že... Ne, co to je? Krucinály jsou nějaké ryby. Doufám, že mi to teda nezabije. Jo, tak tam jsem našel právě teď cestu. Rychle pryč. Rychle pryč. No. Jo. To je každá cesta, ty brďo. Ale aspoň jsme našli další artefaček. Je to pěkný artefaček. Máme další artefakt. No jo. Ty svíňo, pozem. Doufám, můžu... Co, já můžu mlátit i pod vodou. Pěkný. Tak to jsem teda nečekal. Ale... Plav, plav. Dělej. Určitě tady bude nějaká truhlička nebo nějaké druhé místo. Já radši smačknu O, abych samozřejmě viděl, kam jdu. Tak to ne, to celý obcházíme, já když se teďka koukám, musíme zase šípkama. Tak jo, takže to tady celý obcházíme, tady bude spoustu artefaktů určitě, plus minus. A nějaké ty truhličky. Já se pak vrátím zpátky, protože tam jsem samozřejmě našel... Tam našel vlastně tu druhou cestu. Tady vidíte, že nám to prostě nejde. Jo, a když to budeme chtít vlastně přepnout, tak si tady můžeme vybrat, co vlastně chceme. Třeba jedničku. Já dám zatím třeba trojku, čtyřku. Jak to mám vytáhnout, tu zbraň? Jo, takže tu zbraň mám vlastně pořád u sebe. To je dobrý, u sebe. Tak. Takže se vrátíme zpátky, tady zatím nic. Já jsem teda zatím nezjistil, jak můžeme vlastně ty ledovce odstranit. To samozřejmě zjistíme až pak. Dělej, jenom tě tady koušou zaživat, jo. Tady to vypadá taky nějaký zvláštní. Plav nahoru! Se utopí za chvíli. Ježišmarja, co to? Co to tady je? Něco jsem teďka ztratil. Nebo tady na mě něco... Hážet, jeden se tady na mě zkouší. Takže se budeme muset teďka snažit docela, protože... Jo, tady je nějaký nový ten. Teďka jsem si právě všiml, že tady na pravé straně vidím dalšího nového hráče. Možná, aby je tady neoživovala, tady tahle stane stvůra, která má tady čtyři nohy, ruce, nebo co to je vlastně za příšeru. Ano, mně to přijde, že normálně jim dává vlastně životy. Nebo je nějak ochraňuje. Jo, tak už je mrtvej, pěkný. A takže zbývá jenom ty... Já bych čuměl, kdybych ji uhodil po každý, že by mě to bralo vlastně nějaký ty životy. Jo, tak zdechni už, potvoro. Tak já to udělám jinak. Wow, tak ta mi teda dala. Pryč. Tak, pojďme ještě kousek, dej, co na prdel. Hrála jsem vlastně hru, která byla úplně podobná právě téhle hře a tam vlastně ty hrdinové, nebo celkově, měli vlastně úrovně. Jo, tam jste třeba viděli, vy jste měli třeba úroveň, já nevím, třetí a oni měli třeba desátou úroveň, jasný, bylo to tak schválně udělané. Součást pekelného zbroje je pěkný, jak už máme čtvrtou, mě by samozřejmě i zajímalo, jakou zbroj vlastně dostane, nebo co to bude vůbec vlastně za tu zbroj. Tady vidím, dívejte se na to, dámy a pánové, já tam vidím normálně nějaký znak, to vypadá, jak kdyby něco jako nějaký netopír, snad tady není Batman, ty vole, to bych teda koukal, opravdu koukal. To by bylo opravdu divný, ale tak... Já už prostě od těch tvůrců nic nečekám, protože většinou se všechno vždycky zaplete do všech her. No pojď, plav trošku. Nedělej za sebe, jo? Tak, tam už jsem byl, se vrátíme zpátky. Já to samozřejmě prohledám tady, takže tady, jak jste viděli nebo jste si všimli, je tady opravdu spoustu baráků a spoustu věcí pod vodou. Takže já se samozřejmě tady podívám. Jestli tady něco není. Jo, ty artefakty opravdu si myslím, že budou dobrý. Jenom mám strach, abych se neutopil. Já právě nevím, jak můžeme být dlouho pod vodou. Tady jsme našli něco dalšího.
tak se vrátíme zpátky, no. Já právě, abych řekl pravdu, tak nevím, jestli ty artefakty si mám nechat, jestli potom něco za to dostanu. Jo, třeba že si potom, až to budu, ten kruh vlastně, jak jsem vám ukazoval, jestli ho mám právě nechat úplně doplnit a zaplnit. A pak třeba za to něco dostanu, jo. No, vidíte, máme tady truhličku. Na co jsou vlastně ty bílý lepky? Jo, tyhle ty vím, na co to je. To jsou modrý lepky na ty zkušenosti, na to, aby jsme si mohli něco koupit, ale mě by zajímalo, na co jsou žlutý? Žlutý, teď si nepamatuju, na co jsou vlastně vůbec. Ježišmarja, co to tady zase je? Je tam nějaký meč? Píš dolů? Plav? Plav dolů! Plav dolů! Tak už jste samozřejmě viděli Nemo pohádku, tak právě tam to bylo, teď jsem si vzpomněl, jak jsem řekl, plav, hele, jdou dolů, tak mi to bylo jasný. Co rybičko, ke mně už nepřijdeš, co? Tady už nemáš vodičku, ty vole, já bych koukal, kdyby ta ryba normálně šla a jí za mnou, a nevadilo by jí vlastně, že je celou dobu bez vody. Tady tohle to místo, tady jen tak nebude, to je... K něčemu to musí být, dívejte se na to, tady zase je nějaká věcička a já vůbec nevím na co. Tady na vrchu vidím další věc, která nejde sundat, nejde se střelit nic. Slyším tady pořád nějaký hlasy, ale nikoho tady nemám. No nic teda, tak já skočím zpátky do vody. Já tam takhle skočím. Zaplaveme si ještě, pořádně se vykoupeš, protože se tady 4 roky nekoupal, jsi pěkný prase. Jo, takže já jsem do toho sekl. Co tady bude? Co tady bude? Vůbec nevím teda co, ale možná jak jsem si všiml vršku. Jo, už je to červený. Ten tam plave na vrchu, ty vole. Je tam něco? Pardon za tu kameru. Ale já se snažím koukat tak celkově, jestli tady vlastně něco není. Potop se, no, potop se. Potřebuji zjistit něco, jestli tady něco je. Kurcina, nám se to tady normálně nějak klepe. Mně přijde, aby za námi nikdo neběhal. Nebo spíš neběžel. Jo, takhle, tady to je. Tak já jsem si říkal, tyjo, že tam vidím cestu, nebo mě to teda přijde tak zvláštní. Takže tady tamhle ta potvora, ta se mě právě vůbec nelíbí, ta je docela těžká. Pokud teda nelítá a nějak, jak vidíte, pokud teda nějak neuhýbá ta potvora, tak je úplně jednoduchá. Ale jo, už tam mám. Pěkný. Snad si neumřela. Tak budeme to muset asi přeskočit. Ježiš, skoro z nějaký blbý život se musím vracet zpátky, to je hrozný. Nebo mi to nepřijde, že to možná bude nějaký život. Je to, dá se říct, úlomek života, takže budeme mít další slot zdraví, ale samozřejmě to až posbírám všechny ty sloty, které ještě chybí. Myslím, že mě chybí kolik ještě, já jsem to tak rychle přepl, že mně přijde asi tak ještě jeden nebo dva sloty a budu mít konečně čtvrtý slot zdraví, neboli života. No, tak ještě jsem šel sem, dámy a pánové, takže až samozřejmě nebudete vědět, kde jsou artefakty, tak se podívejte na moje video samozřejmě, můžete to taky sdílet, můžete mi nějak v tom pomoct v té kariéře a samozřejmě víc lidí se o mě dozví, tím pádem taky hodně lidem pomůžu, aby našli, kde ty artefakty jsou, různé věci a tak dále. Předem se samozřejmě omlouvám, ale všechno určitě nenajdu. Nejsem takový dobrý king, i když se samozřejmě snažím vám nějak pomoct. Já ještě k tomu hlavnímu úkolu nepůjdu, nejlepší je samozřejmě vždycky chodit vlastně k těm vedlejším úkolům, vždycky vlastně všechno prohledat. Samozřejmě každý člověk je různý a každý to dělá úplně jinak podle sebe, někomu třeba nebo někoho baví dělat hlavní úkoly hned, až chce hru tu celou hru vlastně hnedka dodělat. Někdo si zase vlastně hodně hraje, prožívá tu hru, baví se prostě a chce prostě si toho hrdiny svýho nebo toho hráče úplně vylepšit, aby byl samozřejmě nejlepší. Někdy to opravdu je dobrý, když třeba máte hru, kde hrajete potom multiplayer a tam právě si třeba toho hráče v single player úplně vylepšíte, že ho budete mít nejlepšího a nevím, proč jsem semka teda chodil, když tady nic jiného není. Ale to teda pochybuju, protože tady něco určitě musí být. Já tady vidím nějakou cestu na vrchu, ale tam se určitě nedostanu. Je to takový zvláštní, ale nebudeme zbytečně zdržovat.
Já bych třeba rád, jo, jsem tady podíval všude, prozkoumal to, ale pak bych se samozřejmě zbytečně tady brzdil a prostě byste se nestačili na něco vůbec podívat. A právě mi jde o to, abyste se aspoň na něco mrkli, jo, a ne, já bych takhle stál a pořád mluvil dokola něco a já nevím co všechno. A pak byste se samozřejmě úplně nudili. Tak, já se budu muset vrátit zpátky. Jo, tady mám vlastně ještě tu druhou cestu. Je tady vůbec něco? Není dobrý. Tak, vylez nahoru. Tady určitě taky něco bude. Věřím tomu. A aby řekl pravdu, tak vůbec jsem to nečekal, ale už máme přes půl hodiny, co samozřejmě natáčím. Doufám teda, že ta kvalita není nějak špatná, dámy a pánové. Doufám, že bude dobrá, pokud bych nějak moc křičel do toho mikrofonu, nebo by byl špatný zvuk, kvalita, tak mě prosím vás napište. Napište mi do tohohle videa, nebo to je úplně jedno, když tak mě napište kam chcete. A já to samozřejmě trošku spravím, nebo se pokusím to spravit. Tady musí být taky něco. To jsou různé cesty. Mě zajímá opravdu, na co to je, doufám, že se ta hra nějak nesekla, to se může taky stát. Fuj, už jsem se lekl, že nemůžu jít ven, že se mě to tady uzavřelo a nic tady jiného takového nebude. Já se stejně vrátím zpátky, my máme jít právě tam dopředu, jak vidíte ten kruh, ale já jsem nebyl ještě na vrchu, takže tím pádem se vrátíme zpátky, ještě že umíte krásně rychle plavat. Je to docela dost daleko. Já jsem to tady celý neprozkoumal ještě, ale to je fuk. Vypadni, vypadni, tak. Nebylo to náhodou někde tady? Ne, jo, jasný. To si děláte ze mě stranu, že já už se nahoru nedostanu. To ne, to není dobrý toto. Takže možná tahle věcička bude na to, že mě to potom asi vyhodí nahoru. Ale já se tam teď nedostanu, tak... Podávač jsem se nepodíval pořádně předtím. Ježišmarja. Co tady? Tady je nějaká cesta, že bych se tam dostal nahoru. Jo, tam je cesta možná tak jenom dopředu, ale... Skoč! Ty ježišmarja, to jsou elektrický úhoři! Ty vole, val! Já kdybych chtěl, tak je zabiju, ale spíš oni by zabili mě. Takže pokusíme se samozřejmě ještě co nejrychleji něco stihnout. Něco tady podělat, udělat. Jo, tak teď si nepamatuju, jestli jsem tady byl. Jo, byl jsem tady, dobrý. To jsem si všiml jenom toho portálu, nebo spíš portálu, ale té věci. Škoda, že nemůžu vyskočit tady sem nahoru, ale já si myslím, že pak se tam samozřejmě nějak vrátím zpátky. Tak, bude tady vůbec něco? Tady máme akorát... Oh, tak ta, s touhletou cestou nebo variantou se můžeme vrátit zpátky. Takže já tam samozřejmě půjdu. Tady něco vůbec je? Že tam samozřejmě jsem něco zapomněl. A já jsem našel ty artefakty nějaký, takže se tam půjdeme podívat. Jo, tak já nevím, jestli se to celý potom takhle doplní a pak už asi ty artefakty pak nebudeme moc nějak sbírat. Já si to teda myslím, ale uvidíme. Já právě přemýšlím, já si říkám, že jsem viděl teďka celou dobu stín, ještě na vrchu někdo byl. Jo, já právě si třeba myslím, když kdyby se nám tenhle ten kruh těch artefaktů celý doplnil, jestli bychom třeba nedostali nějakou moc. Jo, nějakou právě moc na svého hrdiny. Já už mám 1000 korun, tyjo, 1000. No, to je docela málo, kdybych se měl ještě jednou 9, tak je to fajn. Já kdybych chtěl, tak můžu mít možná i 15 tisíc teďka na místě, ale to bych musel prodat vlastně ty artefakty a to se mi samozřejmě nechce. Já je prodám, až budu mít normálně to kolo na ty artefakty celý plný. A uvidíme, jestli se něco stane nebo ne, proto to chci samozřejmě všechno vyzkoušet. A nebo spíš odzkoušet. Tam už chodit teda nemusím. Jo, tam už chodit normálně nemusím, tam je to úplně zbytečný. Abyste se samozřejmě podívali, tak jsem našel teďka dvě věci, nebo vidím dvě věci. A jsem tady nějaký ohnivé kolo. Tam nevím, jak se dostanu. Pak vidím samozřejmě tady úplně z dálky a něco žlutýho. Jako určitě se tam nějak dá dostat, ale nevím vůbec jak. Nevím, já kdybych uměl třeba lítat, jo, tak tam vlítnu a něco udělám, ale nevím, nezjistil jsem zatím jak,
Stejně určitě, jak máte ty teleporty, ty díry, nebo jak se vůbec jmenujou. A jo, teď budeme muset normálně zazvonit. Tak najdi ten zvon a zazvoň. Já jsem to teďka nechtěně přepl. Kamaráde, doufám, že jsem tě probudil. Tak doufám, že jsme našli ten správný zvonek. Ahoj. Odpust, příteli. Nechal bych tě projít, kdyby to bylo v mé moci. Co zase po mně chceš? Zase tady budou nějaký kruhy? Nebo něco takového. Udělej pro mě to, co jsi udělal po mém bratry. A už tě nebudu zdržovat. No jo, takže mám pravdu. My budeme muset asi udělat něco podobného. Musíte být i jiný způsob. Ledva musí být zlomená, pak budeš moci projít. Vlastně jak jsme byli na tom hřbitově, kde byli všichni jaký ti kostlivci, tak tam právě byl tenhle ten jeden mamlas dlouhej, nebo vysoký, silný. Teď jsem získal nějakou moc? Co to má být? Něco jsem teďka získal, wow. Zjistí, kde si ti chtinoví lovci skrývají a všechny je za, nemůže být tak těžké je najít. Tak jasný, že ne, když tady mám všechno ukázané na mapě, já půjdu teda tou cestou, takže se vrátíme zpátky. A já už vím, na co byly vlastně ty kruhy, to bylo ono. Dámy a pánové, ty kruhy byly na to, jak jsem nevěděl vlastně, co to je, nebo na co to má vůbec být. Já asi skočím dolů, protože už, jo, ano, je to tak, ten kruh právě vepředu, co vidíte, tam vlastně byl a já jsem se ptal, nebo říkal jsem si, na co to vlastně je. No takže budeme muset jít sem. Aspoň jsem si tady všechny pozabíjel, nikdo by tady nemusel být. A právě jsem zapomněl říct, že jak tam byl ten hřbitov, tak právě tam byl ten jeden úplně stejný. My jsme úplně stejný teda, ale jsou to bratři, asi čtyřčata nebo kolik jich vůbec je. A vlastně tam jsme právě museli udělat taky 4 úkoly nebo 3. Pozabíjet tady vlastně v aréně pár těch vojáků, nestůr a tak dále. No a pak jak jsme to udělali, tak jsme se dostali samozřejmě dál. Tak co tady mám udělat? Ve vyhrazeném čase zabij 5 nepřátel pouze pomocí blokování a protiútoku. Pokud ti zbude čas, získáváš už bonusové duše, ok. Levý alt. Máme zmáčknout levý alt, dobře. A zablokuješ protiútok. Když začasuješ blok přímo na chvíli, kdy rána dopadne, provedeš protiútok. Tak to jsem teda vůbec nevěděl. Takže na to si já teda počkám, nic dělat nebudu. Budu na místě stát, jenom vždycky přijdu k němu. Tak teda. Cože? Teda proti úder? To není ono. Jak to mám udělat? To nikdy neskoušel. A jo, takhle. Konečně jsem to zjistil. Počkej to, že ho mám jako zabít nebo to? No nic, tak to asi nebude ono. Já budu muset asi všechny tyhle ty svý nějaký nestvůry zabít trošku jinak. My ho budeme právě muset zabít tady touhle s tou variatou, takže já ještě jednou počkám, až zautočí a pak. No jo, já budu muset vždycky počkat chvilinku, až ho zautočí a teď. Tak taky ne, tak pojď. Chvilinku počkáme. Ono to bude muset být asi co nejbliž. Jo, ano. Jo, takže jedno zabití máme, už nám chybí vlastně 4. Pojď, prosím tě. Jo, tak my budeme muset být úplně těsně, jo, u těch... Jo, co je? Jsem tě omráčil, nebo co? Už nemůžeš. Jo, kdybych zabil oba dva za nás, to by bylo brutální, to by bylo opravdu mazec. Pojďte ke mně, pojďte co nejbliž. Huhu! Jo, opravdu jsem zabil dva za nás, takže... To jsem teda vůbec nečekal, možná je to udělané tak schválně. Škoda, že tady ten maník taky nebyl blíž, ale spadl, spadli oba dva, tak pojďte. Jo, takže abych řekl pravdu, vy budete muset počkat, až on vlastně zvedne tu sekeru, meč nebo něco takového. A až bude co nejbliž u vás tou sekerou, tak to rychle zmáčknete. Je to něco podobného vlastně jako u Assassina. Já teď trošičku jsem pletu úplně jinou hru. Ale je to tak, je to úplně stejný jako u toho Assassina. Tak nezapomeňte samozřejmě, já jsem chtěl rozseknout. No tak to otevří prosím tě, zmáčkl Ečko. Já jsem chtěl rozseknout vlastně tu truhlu a jsem zapomněl, že já musím zmáčknout Ečko a ne do toho sekat. No nic, takže jdeme na další vlastně, dáte říct tenhle ten teleport nebo do další arény.
A já se pokusím samozřejmě ty arény všechny udělat co nejrychlejc. A bohužel se pak s váma musím rozloučit. Je to tak, ale už se nám blíží vlastně konec. Už budeme za chvilinku vlastně po čase. Už nám to strašně rychle utíká. Já tady jsem úplně zapomněl na to, že musím jít vlastně po schodech a ne, že tady vyskočím ve vodě na to dno. Tak jdeme dál. Já jsem se zvědavý, co tady teďka bude, protože pokaždý je něco úplně jinýho v aréně. No, kdyby tady byly jenom, že mám jednoduše prostě klikat hlavně tlačítkem myši a všechny tady pozabije, tak je to opravdu jednoduché, ale tohle to, co teďka vidíte, že jsem měl držet alt, blokovat a zabíjet jenom blokováním, tak je to docela dost těžký. Přepni se do podoby stělesnění chaosu, OK. Chaos vytrvá vždy, když zraníš nepřítele. A jo, jako měl jsem ukazatel na plení, můžeš se přepnout do podoby caps lock. Proč caps lock? Můžu zmáčknout Bčko, ne? Tím Bčkem taky. Já počkám, až budou oni co nejbliž u mě. A pak už jenom samozřejmě stačí ty cucáky jenom mlátit. Já to teda nevím, jestli to nějak zvládnu, protože ten chaos mi opravdu strašně rychle utíká a to se mě teda vůbec nelíbí. No jasný. Chaos mi už utekl. A jo, takhle lidi to mysleli, když budu zabíjet asi jo, tak už vidím, když zabijete, nebo vám to řeknu jednoduše. Já jsem teď si zmáčkl Bčko, takže nemůžu utíkat. Jo, dělej. Co se to zmáčklo? Bčko, aha. Jo, takže když použijete prostě chaos, vlastně vaši sílu a tím pádem vám to potom všechno uteče a vy budete potom normálně zabíjet všechny tyhle ty maníky, co tady samozřejmě mám já, tak potom se vám vlastně chaos vrátí zpátky. Jo, vám se ten chaos rychle normálně načte, ale vůbec se mi to nelíbí, protože jak teďka vidíte, tak ten chaos strašně rychle ubývá a navíc to vůbec nezvládám. Já si myslím teda, že to nedám, ale snažím se to nejrychle to samozřejmě dát. Najednou je tady teďka spoustu těch nepřátel. Jo, a jak tady je docela dost. Proč teďka nemám chaos? Ale doplň něco. Potřebujeme něco doplnit, to se teda vůbec nedá, to se mě vůbec ale nelíbí. Aspoň to. A rychle chaos. Mě se jde vždycky, pardon, je vždycky štve, jak vlastně když zmačete Včko, chaos, tak oni všichni úplně vylítnou. A teda, to není dobrý. Vlastně takhle, řekl jsem to úplně špatně, když zmáčknete vlastně chaos, Včko nebo caps lock, co mi to tam vlastně bylo vůbec psaný, tak aha, já nemám mačkat Ečko, ale já je budu muset takhle mlátit, aby ten chaos mi vlastně šel nahoru. Já musím od těch velkých pryč, a mi mě dali samozřejmě do držky. Dělej! Už můžu ten chaos, tak je to dobrý. Já teďka právě jak jsem zmáčkl to Včko, tak vlastně vyskočil a tím pádem sekl vlastně do země, tak to se mi právě moc nelíbí, protože oni vždycky všechny odhodí. Není to teda špatný, ale jak je všechny odhodí, tak oni úplně jsou oddálené. A kdybych je měl hnedka všechny pohromadě, tak bych jim dal hnedka na prdel. Výtečně. Mně to stejně přijde, že to bude nějaká magie, nějaká moc. A oni právě třeba držijou ty sochy, nebo co to vlastně je, ty obry, jo. Takže proto třeba oni řeknou, že nás pustí, kdyby oni mohli, vlastně oni to říkají většinou. Jo, že by nás rádi pustili. Aha, tak teď je to hotový asi. Tak a teď já budu muset asi zpátky, já se mrknu, kde to tak může být. Doufám, že to není, ono to bylo vlastně dole, tak je to dobrý. Abych zbytečně nemusel chodit nahoru, tak půjdu touhle cestou. Pak máme určitě, jo tady,
Tady máme jeden. A pak to bude, jeden byl vlastně na vrchu ještě, takže se budu muset pak vrátit zpátky. Vůbec se nic neděje, když to třeba ten čas překročíme, když tam bude trošičku třeba o 5 minut, že skončíme pozdě. Většinou se mi to vždycky stalo, že jsem měl hlavní úkol a než jsem ho udělal, tak jsem měl nějaký ty konflikty a tak celkově ten čas. To prostě nestíhal. No, co tady budeme muset udělat? Zajistit, aby po vymezenou dobu přežil alespoň jeden nemrtvý voják. Za každého nemrtvého vojáka, který přežije, získáš duše. Počkej, cože? A jo, já jim mám všechny bránit, jo. Tyhle z těch vojáky mám všechny bránit, nemrtvý voják. Tak to je teda dobrý. Tak jo, no. No prčic. Aspoň jeden prej. Tak to nevím, jak to teda udělám, budu se teda hodně snažit. No, pěkný teda. To se mi nelíbí, ale to se mi opravdu vůbec nelíbí. Já když to všechno vidím, oho, to ne, to ne. Tohle, to ne, lidičky. Můžu teda použít ještě chaos, to je taky dobrý, ale jak je mám všechny bránit? Já se pokusím teda zachránit úplně všechny, ale to pochybuju teda, že bych to dal. Protože jestli mám je bránit do tohohle času, co tady mám. No a aspoň ty SPčka, nebo ty zkušenosti, ty už mám docela hodně. Rychle k ním, než mi ho zabijou. Jo, to je nejlepší, stačí jenom takhle trošičku mě tady nějak pozlobit. Zatím teda. Super. Mně se vždycky líbí to zpomalený, jak vždycky rozpolím úplně na půlky. Zatím teda to zvládáme, zatím teda nikdo neumřel, ale... Ne, pane bože. Za chvilku umřu teda já, ale... Pojď. Jo, tak aspoň teď. Teď už můžu použít chaos. Jo, tak je dobrý. Ty vole, dělej, pojď, ještě tohle aspoň sekni. Ještě kousek, znič ho! Zlýho parchanta. Jo, tak zatím teda... Kde jsou všichni? Tady jsou. Kdyby aspoň byli u sebe jako, jo, všichni. Kdyby jsme byli společně někde, jak oni chodí, jo, ti nestvory, jo, monstra. Jo, oni všichni chodí k sobě. A jsou všichni u sebe, takže tím pádem se brání, jo. A já právě, oni moc ne, oni jsou rozdělený. Jak jsou rozdělený, tak co už nemůžete, nebo co? Koukejte se na mě, kupci, no, já jsem se ještě neodpočil a pořád můžu. Pořád mám spoustu energie. Vydrže. Zatím se teda držím, mohl bych dostat metal, nebo nějaký ocenění za to. Teda nebudu se nějak tady... Ne, přetvařovat, jak bych to řekl. Však vy víte. Já si samozřejmě prdel, ale... Já jsem čekal, že ho chytne, že ho vezme. No, vem ho. A někdy za tu špatnou kameru se opravdu omlouvám, ale... ta kamera prostě... někdy sama se tak otočí. Jo, to je... Někdy tou hrou prostě, no. Já se samozřejmě snažím, abyste měli vlastně tu kameru dobře, jo, abyste ho neměli třeba takhle celou dobu dole nebo na vrchu, to ne, ale mně přijde to hejbání, že je trošičku jiný, a když začnu hejbat myši, tak mi to přijde takový lehce zasekaný, ale nemusí to být, jo, může mi to takhle samozřejmě přijít, jo. Já pořád nemám plný chaos. Jo, že se na mě zlobíš, nebo co? No, tak už mám jednoho mrtvýho, pěkný teda. Já hnedka zase použiju chaos. Tak pojď, hele. Když ty, tak a já, co? Co ty na to? Tohle ještě, musíme zničit. Jo, pěkný, paráda. To si dovoluješ, co? Když zrovna mě padá tyho chaos, když... Mně přišla, došla, vydrž. No tak teda,
už metal nepotřebuju, jsem to teda nezvládl, ale máme už jenom poslední necelou minutu, takže to budeme muset ještě zvládnout. Já mám jenom strach, aby se mi tady neobjevil nějaký ten druhý hlavní. Nebo spíš další jsem chtěl říct, pardon, druhý hlavní. Těch už tady bylo, aby řekl pravdu. Ale tak na tom špatně určitě nejsou, ale se koukám a mám zatím teda 5, který já samozřejmě pořád držím, akorát doufám, že mi nedají počuní za to, že jsem nezachránil toho druhýho. Jo, už nám chybí pár vteřin, už jenom 15, takže je to dobrý. Ještě to samozřejmě můžeme zvládnout. Wow, teď jsem nestratil další, takže už mám jenom 4. Takže mám vlastně 2 mrtvý. Dělej, už to nedávám to. Super, dámy a pánové, zvládli jsme to, 4 tady přežili, takže běžte na místo, vraťte se zpátky, odkud jste přišli, mě můžete dát aspoň tak 100 000 vylepšení, XPček a já samozřejmě můžu otevřít, zavřít to oko teda. To víš jo, žádná sranda to nebyla, bylo to těžký jak svině, to opravdu těžký to bylo, já takový... Takový mise já opravdu nesnáším. Já si myslím, že teďka už tam byla jenom poslední mise. Tak já si myslím, že to bude určitě tak akorát. Jo, já bych se, dámy a pánové, mi to líto, ale až dodělám vlastně tu hlavní misi, kterou my budeme muset udělat. Teď si nejsem jistý, mám strach, abych zbytečně nešel zpátky. A než tam dojdu, tyjo, tak budeme mít 55 minut, takže já si myslím, že to bude tak akorát. Aby jsme ukončili samozřejmě tohle nahrávání nebo tuhle hru. Já se samozřejmě snažím, jsme se tam dostali co nejrychleji, stejně samozřejmě, i když bude tady jedna hodina, co na to natáčíme, tak bych to samozřejmě stejně udělal, ten hlavní úkol, protože ho samozřejmě chci, já to příště nechci dělat, až sedneme k počítači a začneme natáčet znova, abych samozřejmě zas dělal tu kampaň, tak to nechci. Já si teďka nejsem jistý, sice se vám, bych vám to měl říct vlastně hned na začátku, ale já jsem na to došel až potom, že většinou, když budete hrát vlastně tuhle hru Darksiders Warmastered Edition, tak si to prosím vás ukládejte, protože když si to neuložíte, tak si myslím, že se vám to automaticky ani ukládat nebude, jo. Aha. To je pěkný, no. Takže ono celou dobu to bylo tady dole. To bylo někde tady pod vodou. Takže opravdu já jsem šel úplně zbytečně nahoru. Já jsem si to, Ježíši Maria. Já jsem si to prodloužil jak svíňa. O dvě minuty jsem si to prodloužil, vyskoč. Tak máme tady poslední teda arénu. Já jsem se vás vědavý, co tam samozřejmě bude. Doufám, že tady jich teda nebude hodně. Tam je teleport tady. Tak pojďme. A tak aspoň, mohl bych dojít ještě k tomu obrovi, vysvobodit do... Tam se samozřejmě asi už normálně kontumačně, nebo už s váma rozloučím. Co tu tady? Jo, takže to je dobrý, v pohodě. Máme tady házet na ně auta, takže budeme muset zabíjet touhle variantou, který... Budeme muset prostě brát ty auta a zabíjet je. Možná teda, že je mám zabíjet. Možná mi to přijde, že to možná mám opravdu házet. No pěkný, no. Je to těžký jak svině, ale. Doufám, že bude stíhat mi tady posílat všechny auta, tyjo. Já právě nevím, co by bylo lepší, jestli bych měl jako třeba je mlátit těma autama. Jo, normálně prostě. Zatím teda to dáváme, ale... Kde jsou? Auta, hodem! Ne. To si ze mě dělá to srandu, ne?
Tak tohle to teda je brutální, ale těžký. Takže tyhle ty potvory, které teďka vlastně tady vidíte, to už samozřejmě znáte. Ale oni flušou prostě kyselinu. A to se mně prostě nelíbí. Jo, opravdu ne, ale jako dáváme to, jak už to vidím. Životu mám dost. Wow! Jaká kdybych chtěl, tak chaos použít nemůžu! Já jsem chtěl říct, kdybych chtěl, tak použiju chaos, ale chaos opravdu... Wow, ty potvora jedna malá. Hnusná. Pěkný, já jsem se tady zatroubil, tyjo. Co to robíš ty? Wow, háš to. On mi tady krade všechny auta. Takže 13 zabití, nebo 13 zabití. Jo, pojďme. Ježíš, kam to hážeš, prosím tě. Snaž se trošku, už nám chybí jenom minuta do konce a něco. 14. Za chvíli, tady tenhle parchant, který už tady hoří úplně. A zdár. Takže jsme to zvládli, rovnou jsem zabil i tohohle velikýho mazlíka mýho. Kde to je to oko? Očko, ukáž, zamrkej na mě. Tak. No. To jsme okamžitě ti doplní zásoby chaosu na maximum. Tak to je paráda. Takže už aspoň na co to je. Hnedka na maximum. Ale to spíš si myslím, že to bude jenom jedna zástř, taková ampulka, že my ji koupíme a já ji použiju a už ji nebudeme mít. A já jsem se na to předtím koukal a on to stojí přes 5000, myslím, nějak tak, plus minus. A na to se opravdu můžu ale vykašlat, protože to je hrozný. To bylo asi posledně, padáme odsud, to víš jo. Tak se potom pademe zpátky. Ještě to dám já, pánové, stihnem. Měli bychom to stínout, máme 56 minut. Samozřejmě, kdybych chtěl, tak to můžu vypnout kdykoliv, ale já to samozřejmě nedělám. Takovou výdrž bych chtěl mít taky, tyjo, pod vodou. Zdá se mi možná, že je možná i rychlejší nad vodou, tyjo. Ani nevím, kolik mám těch zkušeností už. Takže já teda na něho zatroubím. Ještě nám chybí jedna věc, kterou my budeme potřebovat. A já si myslím určitě, že to bude nějaký hák. Že třeba například plus minus. Tam uvidíme nějaký hák a my se tam třeba jinak nedostaneme než s tím hákem. Takže prostě vystřelíme, bude tam třeba nějaká modrá taková věcička. A my třeba na to vystřelíme a tím pádem nás to celý přetáhne na druhou stranu. A my potom můžeme třeba získat, nebo no získat samozřejmě, získat a najít nějaký to místo, truhlu a artefakty. Hele, nemáš zač. No. Oho, pěkně vylezl nahoru. Součást pekelného zbroje již byla akutá v krvi. Pro sestavení kompletní sady najít všech 10 částí. Počkej, já jsem něco našel dalšího. Dívejte se na to, jak on byl na vrchu ten druhej. Nevadí, ale já už se blížím vlastně k tomu hlavnímu úkolu. Já jsem rád, že jsem se hnedka trefil, protože jsem opravdu neviděl, že jdeme dobře. No. Kde to jsme? Kam jsme se to dostali? Je tady hodně vody? Není to dobrý. Krát mi jde pořád do hlavy. Jak tohle to se dá zničit? Mě by opravdu jeblo, kdybych takhle do toho jenom tak mátil. Já třeba 15 vteřin a ono se to rozpulilo a mě to tam pustilo. Ale to pochybuju, tady něco budeme... Jo. Věřím tomu, že tady budeme muset něco potřebovat, aby se nám to dá se vlastně otevřelo. Tady už vypadá, že tady docela dost vody. Já budu muset určitě sem, tak se potom prosím tě, jo. A nedělej tady ze mě něco. Tak, já jsem řekl teda, že bych to už ukončil u toho obra, ale já se pořád koukám, že máme vlastně čas. Nic, já jsem viděl, že tam je právě nějaký místo, že jsem tam viděl nějaký ty mezery, takže že se tam půjdu podívat, že do toho nějak seknu a třeba se to rozpulím, ono to může být
někdy takový, to může být samozřejmě taky. Ale dámy a pánové, já se s váma pomalinku rozloučím. Pokud se vám líbilo tohle video, můžete mi dát odběr, palec a komentář potěší také. Nezapomeňte samozřejmě, pokud vy chcete sdílet na nějakých sociálních internetových stránkách, například Facebook, Instagram, anebo různé věci, které samozřejmě znáte, mějte se pěkně a zase příště u pokračování Dark Seeder Warmastered Edition. Ahoj.